zavřete oči a představte si písně, které na začátku milénia zněly nákupními centry, každou sobotu na Nově a každý den na Aočku. Vzpomeňte si na filmy jako Mezi námi děvčaty nebo Jeden den v New Yorku na znělku Scooby-Doo. Teď uberte tužku na oči, sundejte si pruhované návleky a zrušte MySpace. Pojďme se společně podívat na to, jak Simple Plan zvládli proměnit svoje nikdy nekončící dospívání v globální hity, které přetrvávají desetiletí skrze jejich čistou, nikdy neutichající vytrvalost. Simple Plan je kanadská pop-punková kapela, která vznikla na přelomu milénia v Montrealu. Členové se ale znali už delší dobu. Chodili spolu totiž na střední školu. Chuck a Pierre spolu původně hráli v kapele Reset, ale kvůli jejich neshodám se Chuck rozhodl kapelu opustit a na hudbu dokonce zanevřít. Nakonec založil kapelu s o rok starším Jeffem a o 2 roky mladším Sebastianem. Tohle trio ale mělo problém. Nedařilo se jim najít vhodného zpěváka. Pierre mezitím začal být v Resetu nespokojený a chtěl kapelu a obecně zpěv opustit. Shodou náhod se ale s Chuckem potkal na koncertě Sugar Ray, slovo dalo slovo, staré spory byly zapomenuty a Pierre už zase hrál v kapele s Chuckem. Potřebovali také nějaké jméno pro svou kapelu. Tlačil je čas. První koncert se totiž nezadržitelně blížil. A tak přišli s nápadem A Simple Plan. Podle filmu, který zrovna viděli a líbil se jim. Akorát odebrali A. Kapela si původně myslela, že to bude jen dočasné jméno. Ale protože s ním už začali mít spojené fanoušky, rozhodli se ponechat si ho. Pokoušeli se získat nahrávací smlouvu. Chuck, který se vydával za manažera Charlese, obvolal celkem 55 nahrávacích společností. A když už se mu konečně podařilo navnadit jednoho manažera, Andyho Karpa, dostal pro kapelu jen jedno doporučení. Sehnat si 5. člena, baskytaristu, aby se Pierre mohl plně věnovat zpěvu. Paradoxně je osud navedl zpět k jejich původní kapele Reset, která právě sehnala nového baskytaristu a zpěváka Davida. Nabídli mu možnost přidat se k Simple Plan, kterou nakonec přijal. Takže kapela vlastně vznikla z větší části z kapely Reset, kde se původně nepohodli zakládající členové Chuck a Pierre, aby se mohli znovu spojit a ukrást člena, který se s nimi přímo v kapele ani nesetkal. Tím dostáváme plnou sestavu kapely Simple Plan. Zpěvák a nyní znovu baskytarista Pierre Bouvier, bubeník Chuck Como, hlavní kytarista Jeff Stinko, doprovodný kytarista a zpěvák Sebastian Lefevre a do roku 2020 baskytarista a také doprovodný zpěvák David DeRosier. Proč David v kapele již není, si povíme v průběhu videa. Plné složení ale bohužel stále neznamenalo úspěch a nahrávací smlouvu. Ta přišla až ve chvíli, kdy se na scéně, přesněji tedy v Montrealu, znovu objevil Andy Karp. Přijel tam původně kvůli úplně jiné kapele. Ale díky informacím od kamaráda Patrika, touze proslavit se a tvrdému nasazení se jim podařilo během 4 dní naplánovat koncert v menším klubu, kam pozvali všechny své kamarády se slovy, že tam bude aspoň levné pivo. Rozdali jim texty svých písní a jakmile Karp dorazil, zahráli, jak nejlépe mohli. Vtipné je, že ta původní kapela, kvůli které Karp přijel, nahrávací smlouvu nakonec nedostala, ale Simple Plan ano. A tím začala velká práce na vydání debutového alba ve spolupráci se známým perfekcionistickým producentem Arnoldem Laním.
Říká se, že je celé album nechal nahrát více než 20krát, než s ním byl plně spokojen. Simple Plan zpětně říkají, že je to možná nechal uhladit až příliš, ačkoliv si uvědomují, že je to album vlastně proslavilo a pokud by bylo jiné, všechno mohlo být úplně jinak. Jestli máte rádi hudbu, určitě mi prosím dejte odběr. První album No Helmets, No Pads, Just Balls vyšlo v roce 2002 a obsahuje singly jako I'd Do Anything s Markem Hoppusem z Blink-182, I'd do anything just to hold you in my arms. I'm Just a Kid, 'Cause I'm just a kid and life is a nightmare. I'm just a kid. Addicted I'm trying to forget that I'm addicted to you. a Perfect. I can't be perfect. Textově se písně točí hodně kolem témat, která hodně rezonují s teenagery. Neopětovaná láska, pocit, že jim nikdo nerozumí a nic jim nejde, neshody s rodiči, ale také touhu plnit si vlastní sny. Všem těmto věcem se vymyká píseň Meet You There, I'll meet you there. No matter where life takes která je o snaze vyrovnat se se smrtí milované osoby. Zajímavou písní je také My Alien, my alien. ta má být o Pierrově bývalé přítelkyni, která byla tak trochu jiná. Kapela si prožívala těžké začátky. Byli nenáviděni, protože podle některých byli popoví až příliš. Dokonce se jim říkalo mall punk, Let's go to the mall, everybody! tedy punk, který je komerční a hrají ho v obchodních centrech. Při hraní na Vans Warped Tour na ně publikum házelo lahve naplněné kameny či močí a přáli jim, aby se udusili rozbitým sklem. Simple Plan se tím ale nenechali zastrašit a po skončení turné začali pracovat na novém albu. Druhé album, nazvané Still Not Getting Any, pak vyšlo v roce 2004. Bylo vydané v době, kdy byl pop-punk ještě stále aktuální. Simple Plan se díky tomu nadále vezli na vlně rebelie, tentokrát však s o něco dospělejším zvukem a moudřejšími texty. Producentem tohoto alba se stal Bob Rock, který se podílel například na albech Metallicy, Joan Jett nebo Michaela Bublé. Singly tohoto alba jsou Shut Up, So shut up, don't wanna hear it. Get up, get up, get up, get up. Welcome to My Life, Welcome to my life. Crazy Is everybody go crazy? a Untitled. How could this happen to me? I made my mistakes. Textově tu nejčastěji najdeme věci, jako je rebelie vůči kritické autoritě, pocit osamění ve světě, kde je nikdo nechápe, těžkosti života po odchodu někoho důležitého, o falešných přátelích, útěku od problémů, lásce, která nevyšla a samozřejmě o touze někam patřit. Námětem se pak poněkud vymyká píseň Crazy, Is everybody go crazy? která je takovou sociální kritikou doby, ve které všechny zajímá pouze vzhled a peníze. Jiná je pak také Untitled, How could this happen to me? I've made my mistakes. která se snaží bojovat proti alkoholu za volantem. Ačkoliv album slavilo ještě větší úspěch než to předchozí, následující roky byly pro kapelu velmi náročné. Pierrově bratrovi diagnostikovali rakovinu v roce 2006
a členové začali cítit tíhu snahy udržet se na vrcholu, vlivem které se málem rozpadly. Hudební scéna už nebyla tolik poháněná kytarami, ale spíše dancem a elektronikou. Simple Plan se tedy rozhodli vydat se cestou experimentů a na třetím albu spolupracovat se 3 různými producenty. Třetí album, jednoduše nazvané Simple Plan, vyšlo v roce 2008. Těmi 3 různými producenty byli Max Martin, který spolupracoval například s Backstreet Boys nebo Britney Spears, Nate Danja Hills, známý jako žák Timbalanda, který spolupracoval s Justinem Timberlakem nebo Nelly Furtado, a posledním byl Dave Fortman, který spolupracoval například s Evanescence. Z toho je dost jasné, že výsledné album už nemohlo být punkové jako ty předchozí 2, ale spíše blíže popu, případně hip-hopu nebo R&B. Mezi singly tohoto alba patří When I'm Gone, Your Love Is a Lie a Save You. Textově jde ještě o větší odklon od toho teenage světa, kterým se Simple Plan proslavili. Nejčastějšími tématy je chopení se příležitostí k plnění vlastních snů, snaha vytrvat i přes překážky, problémy ve vztazích a nevěra partnerky, ale na druhou stranu i slib, že láska vydrží i vztah na dálku. Důležité je rozhodně zmínit píseň Save You, kterou Pierre napsal jako reakci na bratrův boj s rakovinou, kterou se mu naštěstí podařilo porazit, a svou neschopnost mu je jakkoliv pomoci. Celá situace ho velmi ničila, ale chtěl, aby jeho bratr věděl, že to pro něj vždy bude a pomůže mu zase odrazit se od dna. Výtěžek z prodeje tohoto singlu putoval v rámci organizace Simple Plan Foundation, centrum, nemocnicím i přímo pacientům s rakovinou. Zajímavou je také inspirace pro píseň What If, kterou má být postava Petra Petrelliho z Heroes. Ten se snaží zoufale zachránit celý svět, ačkoliv je spousta lidí proti němu. Píseň by tedy mohla zobrazovat snahu vytrvat i přes různé překážky a pochybnosti o vlastních schopnostech. Album bylo kritizováno jako příliš velký odklon od původního stylu Simple Plan. Kritici ho popisovali jako příliš jednoduché, hudebně příliš popové a textově jako snahu o dospělý popis života. Dle Simple Plan je to však jedno z nejoblíbenějších alb mezi fanoušky. Následující v pořadí 4. album s názvem Get Your Heart On, vydané v roce 2011, přineslo kolaborace s velkými jmény průmyslu. Nejznámější je asi ta s Natashou Bedingfield nebo Seanem Paulem. Podle Chucka byly kolaborace poněkud riskantní, protože se nejednalo o interprety známé v jejich žánru, ale risk se vyplatil. Album je také návratem k více dynamickému stylu prvních 2 alb. Mezi singly patří Jetlag, Astronaut a Summer Paradise. Textově se témata hodně točí kolem lásky, ať už jde o zklamání, pobláznění, snahu vytrvat ve vztahu na dálku, nebo popis, že je druhá osoba cennější než peníze a sláva. Objevuje se zde opět motiv odcizení od lidí a snahu někam patřit, zklamání falešným přítelem, ale také například stésk po letní pohodě. Všem těm tématům se vymyká píseň Gone Too Soon, So fast, so far, you got
která je věnována všem lidem, kteří zemřeli příliš mladí, a také This Song Saved My Life, I was joking, I was lost, this song saved my life. k té se ale vrátím až téměř na konci videa. Pokud chcete plně zavzpomínat, dole v popisku najdete odkaz na všechny hlavní singly, další odkaz na písničky, který mám já rád, a pak taky odkaz na YouTube na všechny videoklipy. V roce 2013 vyšlo mini-album s názvem Get Your Heart On – The Second Coming. Jsou to vlastně B-side skladby z předchozího alba a oficiálně byly vydány kvůli tomu, že měli Simple Plan velkou mezeru mezi vydáním 4. a 5. alba a chtěli fanouškům dopřát alespoň nějaké písně, které ještě neslyšeli. Jako single nebyla ale vydána ani jedna skladba. Textově se nejedná o odklon od předchozích alb. Nejčastěji tu najdeme témata lásky, pocitu nezapadnutí, znuděnosti obyčejným životem nebo nadějí, že se snad každý z nás jednou dočká svého štěstí v životě. Osobně vydání tohoto mini-alba považuji spíš za marketingový tah a snahu nezmizet úplně ze scény. 5. album s názvem Taken One for the Team pak vyšlo v roce 2016. Byla to doba určitého návratu k rocku, což byl směr, kterým se tak trochu vydali i Simple Plan. Producentem alba se stal Howard Benson, který spolupracoval například s 3 Days Grace, Hoobastank, Skillet, Zebrahead nebo Papa Roach. Myšlenkou bylo vytvořit album, které se bude vracet k jejich pop-punkovým kořenům, ale bude vyspělejší. Hudebně má jít o kombinaci s experimentálnějšími skladbami, rockem, ale také baladami. Mezi singly patří Singin' in the Rain, So I'll be singing, I'll be singing, I'll be singing, I'll be singing in the rain. I Don't Wanna Go to Bed I don't wanna go to bed. I don't wanna go to bed. I don't wanna go to bed. a Perfectly Perfect. See, I'm not crazy. You're perfectly perfect to me. Textově se zde opět nachází určitá forma rebelie proti kritickým autoritám a stejnosti ve společnosti, ale také jak písně plné skutečné lásky, tak zlomeného srdce, komentář negativity ve světě a snaha najít ve světě alespoň nějaké pozitivní věci. Především stylově se albu nejvíce vymyká píseň I Don't Wanna Go to Bed s Nellym, To bed. I don't wanna go to bed. I don't wanna go to bed without you. která je velmi vzdálená jak punku, tak rocku. Textově je zajímavá píseň Problem Child, Your problem child. Your problem child. Yeah. tu podle všeho napsal Chuck o náročném dospívání svého bratra, které rodičům způsobilo nejednu vrásku ve tváři. Během pandemie, kdy byli všichni zavřeni doma a zavládla vlna nostalgie, začali lidé zase poslouchat hudbu svého mládí a píseň I'm Just a Kid zažila svou druhou slávu. I know that it's not fair. Nobody cares 'cause I'm alone. Ten s fotkami z mládí na TikToku byl tím virálním momentem, který zajistil, že píseň i kapelu Simple Plan objevila i mladší generace. Rok 2020 ale pro kapelu nepřinesl jen novou vlnu fanoušků. Přinesl taky vlnu kontroverze, po které je spousta fanoušků nejspíš přestala i poslouchat. Vše je spojeno s obviněním baskytaristy Davida z obtěžování faninek. Ten se po přiznání, že mnoha ženám skutečně ublížil, nakonec rozhodl kapelu opustit a vyhledat odbornou pomoc. 6. a zatím poslední studiové album Harder Than It Looks vyšlo v roce 2022. Jeho vydání bylo samozřejmě zpomaleno pandemií, ale Pierre byl z alba naprosto unešený. Řekl o něm, že je hodně pop-punkové, ale obsahuje i tvrdší písničky, nějaké popové, jiné temné a velmi, velmi emotivní. Kapela se chtěla vrátit ke svým pop-punkovým začátkům, jen modernější.
Mezi singly tohoto alba patří Wake Me Up, Wake me up when this nightmare's over. Ruin My Life I don't mean to disappoint you. Didn't ruin my life. The Antidote, Like I never win, like it's crawling under my skin. You're the antidote. Congratulations. Congratulations. I hope you're happy now. Textově jde často opět o boj či snahu vzbouřit se kritice a ukázat světu, že se jen tak snadno nenecháme srazit na zem. Najdeme tu také zklamání přítelem nebo zamilovanost a lásku. Těmto tématům se pak vymykají dvě písně, a to The Antidote Win like it's crawling under my skin. You're the antidote. a Anxiety. 'Cause it all just brings me down. Anxiety is killing me. Obě se zaměřují na problémy spojené s psychickými onemocněními a nutnost o nich diskutovat. Zajímavou je pak podle mě i skladba Two, I never wanted two houses, two bedrooms, two. která nejspíš zasáhne lidi z rozvedených rodin a jejich touhu nemít dva domovy a dvoje Vánoce. V roce 2025 se Simple Plan hned dvakrát přihlásili s určitou formou nostalgie. Jednou ve spolupráci s Avril Lavigne na písničce Young and Dumb Back when we were young and dumb and we knew everything. a podruhé ve formě dokumentu The Kids in the Crowd, který mapuje jejich 25 let na scéně. Spolu s dokumentem vyšlo i album, které kromě nejznámějších hitů obsahuje i zbrusunovou píseň Nothing Changes. We grew up on stages, but somehow nothing changes. Ta doplňuje celý dokument uvědoměním, že si žijí svůj dětský sen a ačkoliv se už od svých začátků posunuli, zároveň se toho zase tolik nezměnilo. Kolem března tohoto roku měli Simple Plan začít nahrávat hudbu pro své nové album, které by chtěli vydat někdy v průběhu roku. Je samozřejmě otázkou, zda to stihnou, vzhledem k tomu, že po většinu roku budou na turné po celém světě. Což mi připomíná, máte svoje lístky na koncert v Praze? 18. října v O2 Universu. Lístky jsou ještě stále k dostání, odkaz najdete dole v popisku. Jako krásnou ukázku toho, že Simple Plan jsou a vždycky byli pop i punk, bych chtěl tuhle část videa věnovat určitému vypíchnutí několika písní, které ukazují více či méně buď jednu nebo druhou polohu. Mezi hudebně punkovější písně, které často obsahují nějakou formu rebelie nebo ironie, patří například God Must Hate Me, God must hate me, curse me for eternity. God must hate me. Thank You, So thank you for showing me the best friend Happy Together, the world can be. So very fine, so happy together. I can't see. Jump, Jump! Freaking Me Out, It's freaking me out, freaking me out. You know we used to be the same. Who the hell are you? I Refuse, So I refuse to apologize for who I am. To ever let somebody say Congratulations, congratulations. I hope you're happy now. nebo Best Day of My Life. Like it's the best fucking day of my life. Naopak mezi popovější, zabývající se nějakou formou lásky, patří například Every Time, Every time I see your face, I Can Wait Forever, I can wait forever. Holding On, It keeps me holding on. Anywhere Else But Here, Anywhere else, anywhere else, anywhere else but or Perfectly Perfect. crazy. I'm not crazy. You're perfectly perfect. Pokud vás Simple Plan úplně neoslnili
ale přesto jste video dokoukali až sem a máte pocit, že vás už nic nepřemluví si je pustit, dejte tomu ještě jednu šanci. Určitě budete souhlasit, že máte písničku od nějakého interpreta, která vám vlastně zachránila život. Ukázala vám, že i jiní lidé mají stejné problémy v životě jako vy a vy jste díky tomu našli vlastní místo, kam patříte. Přesně o tom je totiž píseň This Song Saved My Life. Stop believing, could have died. This song saved my life. Vznikla z příspěvků od fanoušků, kterých se kapela zeptala, jak moc jim jejich hudba změnila život. Výsledek si určitě poslechněte. Simple Plan se podařilo vyrůst mentálně i hudebně, ale zároveň zůstat věrnými tomu, s čím začali tehdy, před více než 25 lety. Prošli si různými styly, kterými mohou dodnes obohatit své písně. Ne, už to nejsou punk teenageři z neznámé kapely. Jsou to otcové od rodin, kteří stále tvoří skvělou hudbu, která dokáže mluvit k mnoha generacím zároveň. Ukazují, že nostalgie není jen dočasným trendem, ale spíš obnovitelným zdrojem. Krásným paradoxem je, že jejich písně často mluví o problémech s rodiči, ale ve skutečnosti je jejich rodiny vždy velmi podporovaly. A co si o nich myslíte vy? Jak dlouho jejich hudbu posloucháte? Kterou písničku máte nejradši? Určitě mi to napište do komentářů. Taky mi prosím nezapomeňte dát like a odběr, pokud se chcete dozvědět něco víc zase o jiném interpretovi. Několik videí už najdete na mém kanálu tady. Dole v popisku najdete odkazy k poslechu hlavních singlů, mých oblíbených písní a také všech videoklipů. Zatím se mějte krásně,